Já nevím, co čekáš. Povíde, povíde. Co mám říkat? No to, co jsi začal jo, říkat. Jo, dobře. Tak počkej, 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 já to ještě tak. Tak a teď, teď začni. Takže Einstein se dostane do nebe, teď jde za Bohem a zeptá se ho. Bože, jak ti napadlo vytvořit člověka? No já to mám tady napsaný na tabuli, můžeš se podívat. Teď se na to Einstein podívá. Jo, to úplně zapadá do sebe, když jo. Počkat, v tom třetím řádku. Já vím, ona je tam chyba. Dobrá, to je všechno, jo? To se, teď už se máte smát, kdybyste to teda náhodou nevěděli. Asi tak, no, jako, ale dobrý. Pohoda.